Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Survive the Night. Ježiš, čum na toho sněhuláka. Dobře. To je strašidelný. My jsme to už teda s Vendou jednou točili. A já jsem se tam normálně tak chlubila krásnou novou postavou, kterou jsem si pořídila na zabíjení. Ale bohužel byl tam blbej zvuk, jak jste si všimli teďka u posledních dvou videí předtím. Tak, byl blbej zvuk, bylo to z webky. Zajímavé mi, že dneska jsme to zkoušeli a přitom z webky nešel, ale šel normálně z mikrofonu, takže nevím, kde se stala chyba. Ale nevadí. Takže dneska to točíme krásně nově. Fakt minule se nám ta hra povedla, jinak je tady krásný už vánoční update, jsou tady věci vánoční, máme krásnou čapku, že jo, zrovna mi to, že jo, seklo s tím, že já jsem měla taky vánoční čapku, dneska nemám webku, takže ji nemám, ale mám ji tady krásně pověšenou, jo. Takže stále ji tady mám u sebe, ale ne na sobě, chápeme se. A doufám, že budu slasher, abyste viděli tu moji krásnou postavu, protože je fakt libová. Já jsem se teďko koukal, teďko v shopu je úplně zase nová, jmenuje se Pizza Hut a je to taková, no uvidíš, když budu třeba... Pizza Hut? No, ne, uvidíš, vypadá velmi dobře. Já se pak teda kouknu na novou, ale teďka ne, až budem mít... Ne, a zrovna teď ji uvidíš. Ne, já jsem survivor. Ale Maki! Tak mi bude plakat. Dobře, tak ne. Jsou tady nový mapy, pokud jsme minule říkali, myslím si, že jo. Nevím, jestli to přímo, že jsou nový, ale těžko říct. Ale vím, že jsme jako měli jako nějakou novou a byli jsme... Jo, tohle jsme měli taky a tohle je nový, to jsme minule neměli, nebo to jsme nikdy neměli. A je to fakt strašidelný, tady jsem zrovna měla tu svoji jednu tu novou postavu a ostatní. Zrovna tady jsme v podstatě hráli, jakoby jste měli infekci, že jste prostě, když jste někoho zabili, tak se proměnil taky v příšeru. Což bohužel teďka nejde jinak, máme tady tyhle ty vánoční dárky a z toho vlastně dostáváte věci. Oh, já tady můžu jít takhle tudy, hustý. Vidíte, to jsem minule nešla, takže aspoň nějaká novinka pro mě. Tak to tady prozkoumáme, bylo by skvělý, kdyby tady byl taky nějaký dárek, že jo, protože dárky jsou co? Důležitý. A pokud slyšíte nějaký papíry, tak já mi něco ukradla ze stolu nebo pod stolem, co mi spadlo a žere to. Zmetek. Jo. Teda nechci nic říkat, ale já tady teda nemůžu najít nikoho vůbec. Jo. To je úplně totálně jako šílený, jak je tady ta vysoká tráva, já tady nemůžu nikoho najít a to jsem koukal. Nebo takhle, joha, tady mám jedno týpka. To jsem šel přímo za jakoby lokací, kde byste měli být, jo. Mhm. Hustý. WTF? No. Já jsem se teď někam portnul. Ty se můžeš portovat. Jo, to já vím co. To je něco podobného jako ten Freddy Krueger. Je ne, tak to je pěkně na houby. To je toho, strašně nefér, protože prostě nemáte šanci jako utít, že jo? No v podstatě ne, no, když dáš tu obilitku. Ty vogo, ale teďka jsi si vyplácal, tak dobrý. Ale dárek. Zmetku. Dárek, dárek. Tady jsou vlastně dárky, já na to úplně zapomněl. Ale někdo je blízko mě? Ale doufám, že to nejsem já. Co? Já jsem asi v řeči. Ale... Slyšela jsem prasknutí z toho. Světla. To není jestli dobrá zadánka, ale... že? Ne. Někoho vidím. Ne. Nejseš to ty, neboj se. Dobrý, fuj, už jsem se lekla. Fakt normálně, jak si dal jakoby tu abilitku, nebo tu detekci a najednou... Počkej. Co? No, tak to je super. Ne, on byl nahoru, já jsem si říkal, že už je tu nějaký cheater. No, tak to tak najednou prasklo světlo a já, ne, prosím. A jak ty jsi ještě řekl, někde je tady u mě. Ty vago, teďka jsem měla fakt husí kůži až na zádech, ty vago. Takem škoda, že jsi to nebyla, ty. Jsme si mohli ještě dát fotku, ježiš, co to je tady. Tady se možná ven nespawnuje, hustý, to je nějaký... Kde jsi? Neřeknu. Neřeknu ti, až budu dál, tak ti řeknu, co to bylo. Doufám, že tady teďka nikde nevykoukne. Když se tak vezme, tak vlastně tady... vlastně ani nepostřehne, že tady někdo před tebou je, nebo někdo. A najednou prostě hups, a je tam. No právě, to je takový jako hrozně dementní. A teď třeba dokonce i já sám od sebe skákám. Jo. Protože to je fakt tak jako... Tak jsem byla u nějakého velkého šutru a byla tam taková jako kozí lepka. Kozí lepka. Nebo lepka tam byla nějaká. Něčeho, někoho, nevím. WTF? Já třeba vůbec nevím, kde jsem.
Jo, tak možná tamhle někdo bude. Koukám, jakože tam evidentně asi někdo je, tak to schválně zkusím. Hezky tam za ním zajdu. Kam, jakým směrem jdeš? Ti neřeknu, ale ty to nejseš. Je to ta holka, která je tady ještě jedna. To je dobrý. Ale že pak už si jdu pro tebe. Ty vagone, já slyšela tvůj hřev, nebo hřev tý holky. Ne! Máky! Ne! Ježiš, to jsou hnusný zvuky. Jo, tak to jsem blízko. To jsou hnusný zvuky. Máky? Ano. Kde pak seš? Ještě mám hodinu, mě nezabiješ. Možná jo. Ale jsem něco slyšel. Něco jsi slyšel? Jo. A kde? No blízko mi přijde. Já nevím, no, těžko říct. Slyšíš to? Ne. Tak to nejsem u tebe, no, tak to je špatný. Kurňa, no tak, rychle ten detekt, ať se dodělá už. Žádnej detekt nebude. Máky. Ne. Máky. Ne. Mákoušku. Já se furt tady rozlížím jak ten vocos, jo, jestli náhodou nejdeš. Rozlížíš? Jo. Že jsi na jednom místě, jo? Nejsem. Ale chápeš, že v tom roští, nebo prostě v tom, do prdele. Tamhle seš. Do prdele! Ty prostě nic nevidíš. Máky. Jo, vyhrál Kurňa. Jsem. A jo, byl jsem na jednom místě a jo, byl jsi blízko. Takový do pizza head. Ne. Hele, je. Nezabil jsi mě. Chtěl jsem ještě, ale. Ale ty vogo, fuj. Ale jo, byl jsi blízko, byla jsem, fakt jsem něco slyšela. Oh, to je hustý ty manáční stromky. To je dobrý. Fakt dobrý. No a kouknem se do shopu. Krása, vyhrála jsem, ježišmarja, to bylo dobrý. Ale bylo to teda hustý, slyšela jsem nějaký jako dejchání strašně nahlas. No, něco takového to jako tady bylo, nic no. Novýho není. A máme novýho, vlastně tady máme vánoční, jo, tady vidím Pizza Hut. Jo, to je teda ten týpek s tou, to jsem neviděla, že je Pizza Hut. Jo, on má krabici. Jo, no, nějakou tak takovouhle postavu, pokud jste viděli. Ježišmarja, jak se to jmenuje? Ty vogo, teďka vám neřeknu jednu hru, ale týpek tam prostě má tohleto a na hlavě má takový jako safe, že prostě hlavu nevidíte, ale má jako safe. Ježišmarja, a velkou Mariano. Sekiru, jaká to je hra? Ha? Nevím. Já jsem si pořídila tohleto, je to velký pavouk, vypadá fakt luxusně, pak je tady něco podobného. A to jsme si právě s Vendou asi jako řekli, že vlastně asi to bude ono. Jo, tady máte vánoční věci. Si pak něco pořídím, mám 74, něco už bych si asi mohla koupit, ale zatím nebudem, co to je. Jo, tohle přidali nový, ale já na něj mám. Na koho? Jak tam jsou věci ze Spidermana, vlastně ty dva jo, zlí, buď tak já na něj mám. Goblina nebo tam toho, jo, že jo. Já na něj mám. Já bych ho chtěl, že jo, toho profesora, ale nemám na něj, já že na mi to hrozně štve. Já si to asi pořídím. Oho, goblina nebo tam toho chobotňáka? Toho chobotňáka jsem si vzala, teda pokud se to povedlo. Tak si ho equipni rovnou. No, asi těžko, už to tam není, že? Škoda. Takže bohužel. Bohužel, ale pak si kouknem dál, jsou tam ty vánoční věci a samozřejmě ještě tam je pak ještě jeden takový novej zabiják a vlastně je dost podobný jakoby tomu pavoukovi, nebo není jako podobný, ale jakoby tou stavbou těla. A je to, my si myslíme, že to je rmut, nebo aspoň tak vypadá, pokud nevíte, co je rmut, tak si to najděte, je to z filmu, ale myslíme si, že to je rmut. Jo, ještě tak nám napište, z jakého filmu to je, pokud to přesně, víte. Přesně tak, jinak, krása, jak se vám tohle líbí. Chodím fakt úžasně, jsem veliká a jdu si pro Počkej, Vendu. Ty jsi slasher? Ano. Ty zmetku? Pavouček si jde pro vás. Třeba mi to říct něco, ne? Jo, tady. Ne, mě no. Když máte obří pavouk, to je takhle hnusný teda. To je fakt mega hnus. Maky, jak těma mě nožičkama ne. Předníma. Jo? Dobře, tak tě teďka nechám, ale když tě najdu po druhý, tak už tě zabiju. Ale... Ne, žádný ale. Já jsem tě taky nechal. Nenechal, ty jsi mě ani nenašel. Jo, nechal. Nenechal. Nechal. Takže tím pádem já jsem mnohem lepší než ty, když se tak vezmám. Ne. A nemůžu najít žádný dárky, až ne, to je to ono?
Jo, mám dárek. Já furt slyším, jak kdyby tady někdo otvíral ty sejfy. Ale zatím nikoho nevidím. Jo, já jsem teďko tady otevřel dva dál. Mám i abilitku, ale nechci jí dávat, protože nevím, co budu dělat. Jinak mě to zase sem u tebe, víš to? Ne! Vech si vzít tam toho týpka. No, kde ti ho beru. Proč mi to nevzala ten dárek? Mám ho. Oby, já mám abilitku, já mám takhle tu. Ne, proč jsem ho nesetl? Pavučinu, jo. No, mám pavučinu. Hustý. Zajímavý. Nikdo jsem neskusila, týpku, pojď sem. Proč nemůžu seknout? Nevím. Chápeš to, já ho nemůžu seknout. Pojď sem. Asi na ní nemáš štěstí na to sekání. Ne, už dobrý. A někam zmizel a zavírá mě tady. Pojď sem, parchante. On furt otvírá, zavírá ty sejfy, no co to je? Snaží se zrhnout. To je jedno, jdu tady po jiném týpkově. No tak ty sejfy mě začínají srát, pardon, ale teda jako je to hrozný. To jsou kontejnery, myslím, ne? Já nevím. No jo, no, no to jsem myslela. A navíc, víte, co je strašně nepraktický, jak ty lidi se do těch kontejnerů schovává. No, to je taky na prd, no, co si budeme tady na té mapě, protože ty pak jako prostě to tady hledáš a nemůžeš nikoho přesně, najít, maximálně si dáš detekt, že jo? No, přesně. Takže jako asi ne všichni zabiju, 100% to už vidíte jako teďka. Pokud vám nikdo netrefí jako se přímo do rany, tak jako je nezabijete, smula, co se dá dělat. Jasně, já jsem si vzal další dárek aspoň, já si aspoň ty dárky sbírám teďko. Jo, jasný, no. Protože ty jsi vlastně sbírala předtím, já nevím, jestli jsi sebrala nějaký dárky. Jo, nějaký jsem sebrala. Teďka jsem slyšela safe, ano, ten náš týpek, co mě začíná jako fakt vytáčet, pojď sem. Ne, on mě staknul, tak co to je? Zmetek to je. Zmetek ještě někam zdrnul. Pojď sem, parchante, já tě prostě zabiju. A už krvácí, pojď sem, kamaráde, pojď sem. Ke mně. Ne, umřeš. Tak možná ne, já jsem takový, jeli to, co neumí zabíjet. A! Ah, jo, mám ho! Sakra. Dobře ti tak. A teďka najít ty ostatní lidi, že jo? Ne. Ne. Jsou dva. Nic takovýho. Běžím, běžím, pojď sem. Kamaráde, pojď sem, holčičko. Zelená, pojď sem, ke mně. Jedna. A druhá, krása. A pak byl ještě někdo tady. To byl hnusný zvuk. Pak byl někdo tady. Já slyším vlastních kroky, slyším. To je divný. No fakt. Hele, Venda. Ne. Venoušku, pacem. Pacem, pacem, pacem. Ne. Dík. Kurňa. Kurňa. Mám tě. To byly nervy. No a řekla bych, že poslední týpek, který ještě tady je, tak je tady někde kempí, stopro. Takže toho asi nechytím, ale... Udělala bych si hezkou fotku, ale moc hezká není teda. Špatný. Špatný, špatný. Jsem ráda, že jsem Vennu zabila a tenhle jako celkem dobrý bavou, která je s tím taková jako práce se trefit pořádně jako do toho nějakýho týpka. Abyste jakože ho zabili, jako abyste se trefili. To je trošku obtížný, ale jinak za mě good. A jako je hrozně hromotoucký mě přijde. Jo, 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 tamhle ten týpek. Čus. Jsem se rozsekala. No nic, jdeme se podívat dál, co tady máme. Oh, přežil on. No, vždyť. Jasný. Ten stopro kempil. Je to stopro. Možný. Toho jsme nepotkali za celou hru. A ještě bych chtěla kouknout na ten shop, jak jsme neprojeli. A jestli jsem si vůbec koupila tam to, co jsem chtěla. Už mám 84. Tady nic kupovat nebudu. Jo, koupila jsem si ho. Takže Vendo, mám ho, ekvipuju si ho. Třeba do příště, abych na to nezapomněla. Vypadá fakt hustě. Zajímalo by mě, jakou má tu abilitku.
Tady koukám, gains a brief speed boost and when it ends does a massive area attack. Takže dostaneš boost, jakože rychle, budeš rychlá a zároveň až ten boost skončí, tak prostě uděláš velký útok nějaký. Ok. Dáme ještě jednu hru, protože bych chtěla, jestli bys by náhodou neměli štěstí zase na tu infekci, takže chvilku počkáme. Ježišmaky, on je Blood Moon nějaký, co to je? No to jsou dva zabijáci. Aha, já bych se to úplně zapomněl. Pěkně no, tak já jdu sbírat dárky. Ne, to byl můj dárek. A díky po něho, že zostanou všichni, nebo ne? Ne. Já jsem si myslel, že jo. Tady asi v této mapě nevyplatí mít ten... Tu masku. Tu masku, protože to máte brutálně přesvícení a houby vidíte. Maximálně, když to tady potom zhasne, no. No, tak maximálně, no. Ježi, ho, a tady slyším někde. To se mi nelíbí. Já bych se někam chtěla dostat pryč, ale já nevím kudy. Asi tudy. Je, světla zasínají. Je, on někde tady. Ne, on je u mě. Je, už jsem ho viděla tam. Ne? Dobrý, zdrhám. Vidím jednoho. Ano, přesně jsem vendou tebe. Je, reparuju. Srdíčko mi buší o 106. Já jsem opravil tady nějaký pojistky, nebo co to bylo. Viděla jsem, ale jsme tady nahoře. Já už si to dám. Jo, tak tady je to dobrý. Venku je to fajn. Aspoň něco ale, vidíš. Ale to je jako jediný, že jo, kde je to dobrý. Navnitř se to absolutně nevyplatí. No, tam potom nic nevidíš, no. Jinak strašně mi bustí srdíčko stále, takže je někde u nás furt. On žije jen pod náma, podle mě, nic víc. Jo, je to možný. Je, a Mia tam zase něco dělá. Mia opět píská. Že krása. Jo, dělám taky pojistky, pokud tady ještě, jo, tady ještě nejsou. Dal jsou pojistky, jsou hotový. Já prohledám dárky. Dáreček. Já taky. Dáry nic není, asi budeme muset jít někam dolů. Jako asi, já nevím, já to tady hledám. Já vždycky jako nevím, kudy tady se máš vždycky dostat jako pryč. Já vždycky tady hledám strašně dlouho nějakou cestu pryč jako. To je pravda, no, je to tady taky chaotický nahoře. Mělo by tady být daleko víc exitů nějak. No, ne, že tady máš jenom jeden nebo dva, že jo. Ha, dárek. Našla jsi? Mám. Sakra. Já zatím furt ne. Tady je počítač, nějaký kluk tady furt chodí se mnou, ani mi chce určitě ukrást, jo. Nebo má v ruce nůž. Proč je najednou strašná tma? Nevím. Proč je hrozná tma? Rozsviť. Rozsviť si. Lampu. To je efekt toho zabijáka, on je blízko někde. Aha, úplný ho by vidím, Jo, to... je za tebou. Není. Tak ne, tak to je kluk, sorry. Nezvím, ale ono, jak ten byl strašně moc světla, tak jsem si fakt myslela, že tam je prostě někdo. Christe, tak to dal asi tak. Nějakou abilitku. Proč je to teďka nejenom takový fialový? Nevím. A tam je, a tam pozadí. Kvíte, Mio, nepískej. Takže Maki, ty jsi mrtvá? Já nevím, jestli tohle zabiják nebo týpek. Ne, dobrý, je to týpek. Tam je, tam. Tak teďka budeme mít... Ne, už je tady zabiják, a je to zrovna ten doktor. Jo, super. Jde za mnou. Já tady mám ano, třeba ducha nějakýho. Jsem mrtvá. Takže Maki, ty mě jdeš zabít? Proč? Když je to ten... Jo, vždycky ne, že Blood Moon je vlastně, že jsou tady dva. To jsou dva, no. Ne, já ti jdu spektetit. Mimko, neštěkej, já vím, že slyšíš pejska. Dobrý. Tak na té střeše je i ten druhý, jo? Já nic nevidím. Kurňa, nic nevidím. A, ven dobrá, jsem mrtvej. Jsem ještě vysmiju. No, jako pokouším se zdrhat, no, ale tomu neutečím. Ale vlastně tenhle ten duch, tak on má taky jinou strukturu. Jo, to je vánoční něco, no. No. Já třeba nevím právě kam... Kam mám jít, abych utek? Hele, ještě repair, tak ne, nedal jsem ho. A kousek a přežil bys. Nevadí. Nevadí. No, já to tady dneska ukončím, sice byla jsem teda jako zabiják, ale neměli jsme ten mod, ale aspoň tenhle ten mod jsme měli.
My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. I will laugh over you, bro.